I just wanna make you sweat. Takže čus lidi, já vás zdravím a vítám vás u dalšího Let's Play ze světa Shakes and Fidget. A jak můžete teď už si poznat podle stavu hub, tak jsme samozřejmě na světě 22. A dneska je teda samozřejmě už pondělí a já jsem na 9. pozici. Sice jsem včerejšek končil na 2., ale tak nějak přes noc mě tak malinko Němci trošku sundali dolů. Jak můžete vidět, tak jejich cech, nakliknu, je tady hodně jakoby našlápnutej, jinak ale Soul Freezy už má dneska odjetou touhu, takže toho tady byste vidět jakoby nevidíte, ale Darky samozřejmě mi utíká stále a je napředu, je vpřed, dopředu, napřed o 3 levely, ale já se budu snažit ho samozřejmě dohonit. To znělo divně, bez boj smysl samozřejmě. Snad to dám Strider, co mi píše. Ahoj, spýtal by se z boce, či by se mohl k vám do cechu. Jasně, že by se mohl k nám do cechu, kdyby jsme měli místo všem. Ale to by neměl být problém. Tak, já se dneska už nečekám na Happy Hour, protože šetříme na instruktora, nebo pevnost teda. Já dneska nejdu Happy Hour, protože dneska tak trošku nemůžu dobít houby, takže jsem se rozhodl, že to si nechám ještě dneska. Snad teda jakoby mi stovka dneska bude stačit, i když o tom silně, opravdu silně pochybuju, ale myslím si, že to zvládnu, že mi to postačí teda. Já si dám tady hospodku ještě. Jo, docela krásný questík tady mám, z 6141. Do arenky jsem teda nemohl, což samozřejmě vůbec nevadí. Já jsem můžu kouknout teda, jestli tím můžu nakliknout někde nějaký lehkej, nebo ne lehkej. My teď samozřejmě dáme většinu, ale jde o to, aby nebyl moc drahý ten boj. Což tady zatím asi většina je. 14, někde tady bylo i 13, jsem koukal. Jo, tady Bob Rabbites, kolik to stojí? 250 goldů za fight. Ale jo, to dám. To dáme. Totiž to je levný a navíc XP z toho budou dobrý. Takže já už si tady na pevnost. OK. Ještě pak na FB točím. Tak a já se zatím podívám na svět 15, jestli jsem si ho otevřel jsem si ho. Tak, jak můžete vidět, tak už tady mám 100 hubek, který mi dobil jeden strašný frér. Já mu strašně moc děkuju a byl to tadyhle Torina. Takže mu určitě všichni napište poštu, že je to hrozný frér, je to hubičkář. Já mu strašně moc děkuju tady tím. A ještě můžete, jo, já jsem teda chtěl říct, proč vlastně to tady mám, protože já tady z tohohle účtu chci natáčet, že jo, ten speciálek menší, teda jestli, snad, ale už mi chybí, tuším, pouze nějakých kolik. Takhle. Už mi chybí pouze 120 odběratelů do krásného čísla. Do 10 000, to je vlastně můj cíl, který jsem bohužel nesplnil ve 14 letech, ale já si tady rovnou nakliknu teda nějaký boj. Oh shit, škoda, skoro to padlo. A já bych si možná, kdybych, že bychom si tady sundali Belzebose. Oh. No, nebo si ho necháme asi na ten co. Oh, když kousíček. Vypadnout mohl. Hezký kritik. Pojď ještě. Škoda. Pojď kritik. Škoda. Jo! A je dole. Krása.
Sice Epic mohl padnout trošku lepší, protože tady už mám tak trošku úplně podobný, ale nevadí, Titan se mi taky líbí, paráda. Konečně zase jednou se nám ukázalo štěstí. Já si ten kliknu svitek a hodím mi něco. Nechceš nic, bábo jedna, jo? Ty jsi ale zlá babka. Tak si tady dám vecko a samozřejmě teda ty příští podzemka, ty další, tady v Helgorem to začnem. Ty samozřejmě si už dáme s novým full epikem, který si myslím, že dáme. Nebo si vytočíme. A potom samozřejmě půjdeme na ty podzemka. Jinak já se omlouvám, já mám ale hroznou rýmu, vy to určitě asi někteří slyšíte na mém hlasu. Tak je to rýmou, jo, takže za to se vám omlouvám. 121, OK, no. Snad padne, no mohl by. Tak já si nakliknu zatím nějaký quest. Asi tady ten bude nejlepší. A jako, jak jsem si teďka vlastně i všimnul. Jo, tady mám dobrý album, tak to řešit nemusím. Ale jak jste si mohli všimnout, tak jsem dal takový 260. level, což je paráda. Krása, krása, mi to takový poskočilo docela. Kdyby se mohl být, jo. Já by se mohl být 60, jo. Oh, krása, krása. No, uvidíme, jak na tom budu po Epic Eventu, protože si myslím, že bych se mohl trošičku vytáhnout. Jukiteru. Aha, nevím, proč se mi tam teda naskočil něco jiného. Chviličku, dejte mi asi tak 20 vteřin, ale já se musím vysmrkat. Jsem tu a podíváme se k čarodějnici. Pokrývky hlavy, já zase žádnou nemám, ale můžu si tady aktivovat takový dementní svitek, který mi vůbec k ničemu není, protože tam bylo, že si můžu vypít 11 piv každý den a to fakt je mi k ničemu, takový zbytečný to je, no. Svět 18, něco zajímavého, nového, tady máme. Hele, on se tady neobjevil předtím, záhada. Tak, hele, co to je? Očaruj svou zbraň a zvyš tak poškození kritických zásahů v boji. No jasně, že chci. Bodky chceš, jo, frére? No teď zase nemám žádný bodky. Já to mám přesně v obráceně, to fakt nepochopím. To je prostě smůla, neříkejte, že ne. A bude splachovací díl. Paráda. A mohlo už by taky konečně něco padnout, co říkáte. Tak já si tady ještě prodloužím raptora. A dám si podzemko, zkusíme pekelnýho psa teda. Stejně 252 a nedám ho, OK. No jo no, kdybych tady byl mák, tak ho určitě sundám. Ou, 200 vyhlasů, paráda, jsem 71. Ale taky by se mohl být klidně vejš, dokonce by se mohl být někde tady? Roz 89 už mě koukám zase předběhnul. Ha, co si myslí frajrek? No jo, no, jednoho dne ho třeba zase někdy doženu, možná uvidím. Kouknu se ještě na svět 20, kde teda samozřejmě mám pár hub teďko, nově zase. A koukneme se k čarodějce. Bublá to pěkně, už teď budeme mít první svitek, konečně. A snad by teda mohl aspoň přijít nějaký hezký normální inteligence 453, nechcem. 453 inteligence, no, to taky nechcem. Tak, já bych nebudu dát nic do cechu, ale určitě bychom si mohli zkusit podzemko, neklidnou duši. Protože, jak samozřejmě všichni víte, tak tady máme z podzemka tu moji sérii takovou. Akorát, že já teď to tak trošku nemůžu dát, takže to zase chvilku nebude ta série, bohužel. 759 tisíc, to určitě dáme. A ještě se kouneme teda znova na svět 21. Kde si teda vyzvedneme quest a dneska tady určitě udělám 120. level. A zautočíme si na kopra, krása. Tak, nějaký fight jsme tady měli proti Dead in Hell. Oha, to jsme asi nedali. No, skoro, kubíneček, aha.
Ten známý je v cechu na tom, na tamtom. Tak já mu napíšu takhle, že mu gratuluju. A jak to, že mi nepadla ani, jo, to bylo kvůli ze včerejška, aha, tak to jo. Takže já se tady takhle nakliknu a kouknu se ještě do pošty, něco dej přihláška do cechu. 57. level, ok, já tě potom když tak pozvu. A koukneme se tady ještě na svět 22 cech, mám asi 5 lidí, co jsou tu 50 OK. Tak, já jsem si to jenom přečet. Můžeme zkusit masitýho golema, protože elementála na toho fakt nemáme a na golema taky ne. Já jsem ho včera zkoušel trošku vyhoubovat, ale nešlo to. Jo, jak můžete vidět, tak mám docela dobrý základ, protože mi včera padlo asi 17 klíčů. Teďkon, vy můžete vidět screen, teďkon, právě teď, asi ještě konu, v jakém čase ho tam mám dát. Jo, jo. To si rovnou napíšu. A jenom to, co teďkon vidíte, tak to mi padlo víckrát, než jenom jednou, protože já už jsem je pak samozřejmě musel prodávat. A padlo mi asi 12 nebo 13 klíčů dokonce, jo, což je fakt hodně. Epic Killer. Paráda, album, krása. Tak ještě takhle hodíme do cechu. A dáme si hospůdku poslední asi. Dneska už 2111, krásný quest. No a já si myslím, že pro dnešek už to je všechno, dneska takový kratší díl. Ale zase jsme dali Belzebose, takže úplná paráda. Takže já se s váma pro dnešek loučím a těším se zase u dalšího videa. Mějte se a čus.